Takže dobrý den všem, zdravím všechny posluchače a nejdřív bych všem chtěla poděkovat za zpětnou vazbu na náš minulý podcast, protože si píšete odkazy, máte na nás otázky a proto jsme dneska vymysleli nebo vybrali téma na Valentína svatýho, protože je 14. února a dneska se budeme teda zabývat, Market, čím? Podíváme se na vztahy, jak si neblokovat a neházet klacky pod nohy se sabotérama ve vztazích. No a protože už dlouhou dobu slibujeme nějaké techniky, jak si právě pomáhat a ty sabotéry oslabovat, tak se jim budeme také dneska věnovat. A také jste si psali o to, jak probíhal můj kurz pozitivní inteligence, tak i ten bude součástí dnešního povídání. Vítejte, dobrý den. Tak a krásně si mi nahrála, tak prosím tě, se tě zrovna zeptám na ten kurz pozitivní inteligence, jak jsi se k tomu dostala, jestli to je jenom pro kouče, jestli to je pro všechny, jaké z toho máš pocity a co jsi tam zažila, nebo i třeba ty techniky, jaký jste se tam učili, jestli bys nám o tom nemohla trošičku víc popovídat. Děkuji moc za tu otázku. Přes svou koučku jsem se vlastně dozvěděla o kurzu pozitivní inteligence. Nicméně už jsem to dlouhou dobu viděla na internetu v mnoha směrech, i v angličtině, i v češtině. A tento kurz je teda nakonec jenom v angličtině, protože ho dělá přímo autor Shizad Shamin, který napsal i knihu. Ta už je do češtiny přeložená, tato kniha Pozitivní inteligence, kurz teda nikoli. Ten je úžasně onlineový, nicméně interaktivní. A jak si řekla, jestli je pouze pro kouče, tak tady ta část 7týdenní je pouze pro kouče. Jdeme až na dřeň, kdy se opravdu učíme jednak poznávat svoje sabotéry, takže si je opravdu určit. A to bolí. Ty první 2 týdny bolej, protože čím víc pozorujete, tím víc ty sabotéry vlastně opravdu objevujete a dochází tam i k nějakému zahlcení. Takže ty negativní emoce nějakou chvilku jakoby převládají. A to je jako vlastně strašně dobrá zkušenost, jo. Protože ty i já se setkáváme, říkali jsme se o tom, že vlastně naši klienti se někdy dostanou do nějakého chyceného kolečka a ty negativní emoce je prostě chytnou. A tak to prostě je to takový jako běžný, řekla bych běžný, možná porodní bolesti, jako když se dítě učí chodit a padá. Tak stejně tak jsme tady museli jako projít nějakou negativní zkušeností, kdy jsme nejprve teda ty sabotéry poznávali a pak jsme se věnovali tomu, jak na ně. Je k tomu speciální aplikace a tam vlastně se nastavují nebo jsou nastavené v jednotlivým týdnu vždycky konkrétní praxe, která se trénuje až 5krát denně. A o nějakých těch technikách dneska bude určitě řeč, protože bychom vám je rádi předali, stojí za to. Tak a já bych tomu dodala, ale že je asi úplně to nejdůležitější, myslím si, že se mnou budeš souhlasit, že ať už se to týká technik, ať už se to týká rozvoje, ať už se to týká seberozvoje, tak je vždycky nejdůležitější na tomto, že ten člověk musí chtít sám. A ty techniky budou vlastně jak pro člověka, který chce sám. To znamená, když já se rozhodnu, že chci něco dělat s těmi sabotéry, když já je chci oslovit, chci se to naučit, chci s tím začít. A pak tam dáme i techniku, která se vlastně týká párů, když jsme zmínili ten Valentín, ale není to jenom párů jakoby partnerských, může to být i jakoby vztahy, jak na pracovišti, tak doma matka, syn, matka, dcera, otec, syn a tak dále, babičkou, když prostě s babičkou, s kýmkoliv prostě z rodiny. Takže i ty techniky vlastně se dají využít vlastně v různých vztazích. Oblastech, děkuju. Ale je to, ještě jednou to zdůrazním, je to vždycky o tom, že musí, pokud se to týká páru, chtít oba dva. Pokud se to týká jednotlivce, tak to je o tom, že si to může vlastně každý se rozhodnout vnitřně sám. Ano, chci se změnit, nebo chci prostě ty sabotéry oslovit, nechci mít takhle negativní třeba reakce, nebo nechci si stále říkat, proč nedokážu tohle, proč jsem tak špatná, jo, a tak dále. Takže to je ještě takový jakoby trošičku doladění k těm technikám.
Díky za to. Já ještě můžu, ty jsi tady řekla takových pár krásných hlášek sabotérů. Tak já bych doplnila třeba takovou oblíbenou, jako zase vypadám jako blbec. Nebo proč se tohle děje pořád jenom mně, že jo, typická oběť. A zase se na mě vykašlali, zase jsem na to sama. Takže to jsou takové jako typické věty, které nás přepadají a jak vlastně na ně. Proč vlastně trénovat? My se dneska budeme bavit o mudrci a nebo o vědmě. Už jsme se o tom zmínili i v několika předchozích podcastech. Tak proč to vlastně trénovat? Proč trénovat tyhle dovednosti, aby jsme vlastně ty negativní emoce trošičku odsunuli a aby jsme tam dali tu lehkost. Ty jsi tady mluvila o tom, že máš teda techniku, kterou používáš ve vztazích. Můžeš nám o ní něco říct? Mám techniky 2 ve vztazích, jednu mám dokonce sama na sobě s dětmi vyzkoušenou, to bych třeba řekla později, ale technika ve vztazích funguje tak, ještě jednou zopakuju. Jde o to, když je to třeba, když budu mluvit třeba o páru, o 2 osobách, kterých jakoby chtějí vlastně spolu začít komunikovat, chtějí spolu jakoby se správně naslouchat. Jo? To znamená, budu říkat osoba 1 nebo osoba A osoba B. Ta technika spočívá v tom, že ta osoba A mluví 3 minuty a osoba B to potom musí zopakovat. Je to o naslouchání, protože vlastně největší kámen úrazu, co mám takhle z koučovacích nějakých konzultací, je ten, že vlastně ty lidé si vyprávějí, říkám, ať už je to v jakýmkoliv vztahovém nějakým poměru, ale oni se neumějí si naslouchat. Takže ta osoba A vypráví, osoba B to musí do detailů zopakovat. Samozřejmě, když nějaké něco si pozapomene, tak ta osoba A se jí řekne, a tohle to tam neřek. A vlastně, když ta osoba B to zopakuje, tak si uvědomí i třeba ty pocity, jak je to pro toho druhého důležitý. A to je vlastně princip této metody a chce si to vyzkoušet. Třeba poprvé ten příběh nějaký 3minutovej, neříkat přímo ty věci, kterou chceme vyřešit, abyste si to mohli jakoby natrénovat. A pak už třeba po druhý, když už víte, jako jak to funguje, klidně řešit ten problém, který máte. Většinou, třeba tohle se teda říkám, já na těch koučovacích setkáních to většinou je, když to vysvětluju jakoby vztahově, tak prostě, aby si ty lidi uměli naslouchat, protože to naslouchání je to první, takže to v takové krátkosti. Já pak asi, Markét, si myslím, že na konci, když by někdo chtěl jakoby víc do detailů, tak bychom třeba mohli udělat jenom podcast, že bychom třeba zkusili tu techniku, tuhletu, protože je trošičku delší ukázat, anebo ať si třeba napíšou vlastně posluchači, že bychom mohli do toho vpravit ještě trošičku víc, ale v krátkosti to je vlastně o tom naslouchání, takže to by byla jedna technika. My tady můžeme vlastně i nabídnout našim posluchačům, že obě 2 se chystáme zpracovat do nějaké PDF formy nebo wordovského dokumentu, vlastně sepsání pár těch technik a moc rádi je klientům pošleme. Takže i o ně si můžete napsat. Ty jsi tady moc hezky jakoby popsala tu empatii a vlastně ona je jedna z 5 dovedností, která se učí v kurzu pozitivní inteligence. Ono vlastně hodně věcí, které tady budu zmiňovat nebo které zazněly v tom kurzu, tak jsou známé, jsou používané, ale tady byly v nějakém takovém jako balíčku a mě to tam jako všechno, strašně moc mi to tam zaklaplo. Já jsem vlastně zároveň i kouču, kromě coachingu ještě i lektoruju angličtinu a tam potřebuji být otevřená, potřebuji opravdu naslouchat, být empatická, být inovativní, aktivní a mě tam všechny ty dovednosti se najednou v té pozitivní inteligenci objevily. Takže sama jsem pak cítila, v čem se blokuju, když mi některé vztahy třeba nefungujou a jsem za ty techniky nebo obecně za to uvědomění si velice vděčná. Já teda, jestli teda můžu tady zmínit těch pár dovedností, které opakuju už dokola, ale jenom teď zesumarizuju, tak je to teda ta empatie a co mi vlastně může pomáhat, abych byla ještě víc empatická, abych ještě víc naslouchala, abych ještě se víc nacítila na toho člověka. Tak jedna z těch malinkatých pomocných technik může být, že si toho dotyčného představíte, že i on býval dítě. My, když jsme se tuhle techniku učili sami na sobě, když jsme se to učili nejdřív být empatičtí sami k sobě, což zní
pro někoho jednoduše, ale je to strašně složitý. Tak já jsem si vlastně musela pořídit fotku z mého dětství, kdy mi bylo 5 let zhruba. Mám ji na svém Instagramu nebo i na svém Facebooku, tak můžete kouknout. A tam jsem se učila nacítit se sama na sebe, jak jsem byla vlastně dokonalou bytostí, když jsem se narodila, když jsem byla malá, když jsem zažila různý traumata, bolesti, zklamání, nějaké nespravedlnosti a křivdy. A vlastně jsem se snažila tuhle malou holčičku pochopit, proč je třeba někdy zraněná. A když tohle vlastně použijete v rozhovoru s druhým člověkem, který třeba bude v nějaký krizi, v nějakým problému, a najednou vy ho uvidíte jako malýho kluka, malou holku, tak věřte, že k němu budete opravdu mnohem víc laskavější, mnohem víc empatičtější. A možná bych ještě doplnila, ty jsi tam zmínila, že vlastně vždycky člověk musí chtít. To rozhodně s tebou souhlasím. Na druhou stranu určitě jste ve vztazích, kdy to nejde, kdy prostě, a nemyslím jenom partnerský vztahy, ale jsou i pracovní vztahy, kdy prostě jeden chce a druhý se nehýbe. Ale i tady je vlastně taková jako pro mě zajímavá praxe nebo zkušenost. My vám tady celou dobu povídáme o tom, že vlastně pracujete se svými sabotéry. Ale když se s nimi naučíte pracovat, tak už umíme vlastně poznávat i ty sabotéry u těch druhých. A tady zase taková už jako high level, o něco jako vyšší třída. Jak to udělat, když toho sabotéra uslyším u druhého, abych mu na něj nenaskočila a neotevřel to u mě, mého sabotéra. Takže další technika, kdy vlastně zavnímám sama sebe, zavnímám vůbec nějaké svoje vůbec tělo, že mám a můžu pracovat s uvědoměním. Hodně jsme tady mluvili minule i o dechu, jestli si vzpomínáš. Měli jsme nějaké dechové praktiky. Já se tě zeptám, kdy to ty medituješ? Ano, musím říct ale, že aby i posluchači věděli, že jsme z masa a kostí, učím se to, protože já, jak jsem trošičku taková ta zrychlená, tak vlastně ta meditace pro mě jako je zásadní, důležitá, ale ty myšlenky mi stále ještě jakoby jako jsem v začátku, utíkají, takže jakoby ta meditace je pro mě důležitá, aby jsem se ji naučila, protože to vnímám jakoby ten krok k tomu seberozvoji. Takže ano, medituju. A tohle Shizard Shaman říkal hrozně ulevujícně pro mě. Mně se strašně ulevilo, když řekl, že meditace je vlastně hodně dostupná, ale málo kdo jí zvládne tak, aby s ní byl spokojen, že se lidi hodně kritizují, že jim tam pořád ty myšlenky lítají. A tyhle všechny dovednosti, které nás učil, tak jsou vlastně jedny z těch nejkratších, jsou 2minutová zastavení, kdy si jenom zavnímáme svoje tělo. Kdo mě zase sledoval na Instagramu, tak ví, že jsem byla 2,5 měsíce bez auta. Pro hyperúspěšnou, hyperaktivní, luxusní opravdu záležitost. A já jsem teda tady opravdu jela do své empatie. Dalším krokem jsem si řekla, aha, zvídavost, zkoumání, takže co mě má naučit tady ta situace. A říkala jsem si, že to bude asi o mé netrpělivosti, takže pravděpodobně jsem se měla naučit být trpělivá. A další, co mě k tomu napadlo, že se asi mám naučit říkat o pomoc. Protože jsem ta žena, která leco zvládne, tak jsem se tuhle dovednost taky učila. A teď mi úplně vypadlo, jak jsem na to chtěla navázat. Že jsem se vlastně přes tyhle techniky jako učila sama zastavit, zavnímat sama sebe. A jo, jak jsem stála na těch autobusových zastávkách a že jsem na nich stála dlouho bez toho auta, tak vlastně jedna z úžasných technik, který jsem se v době kurzu smála a teď se mi velice hodila, tak jsem si zavnímávala prsty u nohou. Když vlastně vám nějaký sabotér nebo ty negativní emoce se vám rozjíždějí a vy si je uvědomíte, ale nedovolíte jim, aby jeli dál, a přesně soustředíte se třeba na ty prsty u nohou a zkuste si zvednout malíček, prostředníček, prsteníček, nebo jak se všechny ty prsty jmenujou, postupně jeden od druhýho. Já jsem se na ty stávce fakt začala smát, protože mě to ani nešlo. Ale jenom to vědomí, že jsem vlastně najednou odsunula ty negativní emoce. Já jsem s nima nebojovala. Jenom jsem dovolila zavnímat sama sebe, svoje tělo a jinou prostě techniku a praktiku. Takže i to, že vlastně ne vždycky ten druhý s náma musí souznít a musí chtít. Už jenom to, že opravdu my pracujeme sami se sebou, tak to nějak rezonuje s tou energií okolo. A buď se tedy lidi k nám přidají,
anebo nepřidají a můžou jít třeba z naší cesty, nebo si jdou svojí cestou. I to je možnost. A já bych tady na to ještě navázala. Jsme tady vlastně hodně rodiče, poslouchají nás, musím říct, že i muži, tak za to jsem jakoby vděčná. A co je moc hezký, nebo co mě funguje a co jsem dělala leta, teď už mám děti dospělí, takže teď už si z toho děláme trošičku, jako že když mi něco chtějí říct, tak s tím přijdou. Dělali jsme takzvanou hodinu pravdy. Jo. A když se vlastně naučí to naslouchání odmala ty děti, tak oni vlastně to s nima jde tím životem. A to je to, čemu bych třeba chtěla vyzvat naše posluchače. Ta hodina pravdy je, že se učí určitý datum a čas s nějakou pravidelností. My jsme to měli třeba středy a funguje to tak, že vlastně každý z těch účastníků může říct, co se mu za ten týden třeba nelíbilo, že třeba někdo, já jsem třeba řekla, a mně se nelíbilo, že já mám Adelku a Vítka, jakoby děti, že si mě mami vynadala za to, že jsem nestihla, nevím, tu a tu práci udělat. A ona říká, a mě to hodně mrzelo, mě se to dotklo, ale já jsem do školy měla vypracovat tohle, potom jsem měla ještě, já nevím, pro babičku udělat tohle. A řekla mi ty argumenty a najednou já jsem si uvědomila, že ona měla pravdu a když vlastně měla vypracovat víc úkolů, než jakoby zvládla, tak samozřejmě některé ty úkoly dala jakoby pryč, neudělala je a já jsem ji za to třeba vynadala. Takže jsem se nad tím zamyslela, řekla jsem jo, Adi, a když mi to takhle jakoby vysvětlíš, tak mi to dává vlastně smysl a i děkuju za to, že vlastně si mě na to upozornila. A už příště to bylo takový, že jsem řekla, hele, ty jsi zase, nevím, třeba nevynesla koš nebo neudělala, protože byli ještě malí, tohleto. A ona říká, mami, já to prostě nestihnu to ve středu, tak to všechno udělám ve čtvrtek, protože toho mám hodně. A tím se vlastně ty problémy u nás úplně jakoby po čase, samozřejmě to zase není hned vykrystalizovalo, ale má to jednu podmínku. Ty děti se vám otevřou a nikdy, tam je podmínka tam, že vlastně nikdy se nesmí použít jakoby proti těm dětem to, co vlastně s čím oni se vám svěřejí. A nebo jako říct, no ale ve středu to neudělala, tak prostě neudělala ve čtvrtek. Počkala jsem si vždycky, vydržela jsem to, proběhlo tam i to naslouchání, i ta moje trpělivost, takže jsme se učili vlastně vzájemně všichni a řekli jsme si, jak to všichni vidíme. A musím říct, že jsme to měli přesně v určité dny, a když děti měly nějaký problém, a bylo to v nějaký jiný den, tak řekli, mami, kdy bude zase ta hodina pravdy? A to byl pro mě impuls, kdy já jsem věděla, že moje děti něco prostě chtějí vyřešit a že prostě nějakým způsobem oni potřebují, aby jsem je vyslechla. A dělali jsme to několik let a opravdu to doporučuji, je to úžasný a máme do dneška úžasný prostě s dětma vztah a otevřený vztah a je to fakt super. Takže doporučuji. Gratuluju a umím si představit ty chvíle, co se asi odhrávalo v tobě, když jsi si řekla, já to vydržím. To asi musel být jako možná zpočátku boj, když jako třeba, nechci říkat nezneužít tu informaci, ale chápu, že v emocích, když my ženy jsme přetížené a třeba teď ty děti nepomůžou, tak nějakou jako výčitku, nebo ona to třeba nemusí být myšleno jako výčitka, ale ten dotyčný to tak jako vezme to třeba jako zradu, tak já jsem se tě otevřel a ty jsi to proti mě použila. Jak se ti jako dařilo tady ten pocit v tobě jakoby zvládnout, abys to v té emoci, nedej bože, jako třeba nevypustila nechtít nekontrolovaně ven? Přesně jsem používala tyhle ty techniky, já teda nedávám, vlastně v těch technikách jsme říkali, že se dávají takhle ty prsty k sobě, já si vlastně dávám jakoby takhle křížek a musela jsem se to jakoby naučit. Ale musím říct, že někdy i ty děti potom, když už byly starší, tak vlastně i trošku jakoby použili i jakoby kritiku na mě, jo. Tohle to bylo zbytečný, mami, tohle to si teda řekla, to nebylo hezký. A s tím se naučit pracovat bylo, ještě bych řekla, pro mě jakoby horší, protože nechci říct, že bych si myslela, že jsem dokonalá matka, ale někdy jsem se vlastně jakoby dozvěděla věci, které pro mě byly jako automatické a ty děti to vlastně vnímaly ne hezky a ne třeba pozitivně a já jsem to brala jako za samozřejmost. Ale oni jsou taky prostě živí tvorové a nějakým způsobem jsem chtěla, aby jim se mnou bylo prostě hezky, protože jsem se teda rozvedla a díky tomu, to jsme opravdu dělali několik let,
ještě jednou zopakuju, prostě jsme se dostali na takovou úroveň, že nemáme jakýkoliv problém si cokoliv říct a za to strašně děkuju. No. A musím teda říct, že tenkrát mě to poradila taky koučka, jo. Že vlastně, a když jsem měla tu koučku před těma nějakýma 12-13 lety, už v té době, tak jsem vlastně na tu techniku, jakoby, nebo techniku, prostě takovýhle to povídání, otevření se, být prostě empatická vůči těm dětem a těm vlastně i situacím, tak to bylo vlastně pro mě jakoby hodně osvobozující jako pro mámu a hlavně ano, a hlavně to bylo teda strašně důležitý v tom vztahu mezi náma. A já ti nesmírně gratuluju, protože o tvých dětech jsme několikrát mluvili. Musím teda říct, že jsem ještě ty děti osobně neviděla. a já mám také jmenovkyně, jako máš ty, mám Adelku a také jsem si prošla rozvodem. Adelce tenkrát bylo 3,5 roku a navíc jsem se ještě v té době pohybovala hodně mezi studenty a žáky a já jsem také hledala cesty. Hledala jsem cesty, jak otvírat, jak vést tu otevřenou komunikaci, jak nebýt jako v emocích a já jsem emoční, temperamentní žena, já jsem žena živel, takže pro mě to byl jako opravdu těžký oříšek, sama sebe sklidnit a pořád se to učím. Jsou prostě chvíle, kdy ještě nasednu, ujíždím, ale i nám se podařilo, troufám si říct s dcerou, že ta otevřenost a důvěra tady je veliká. Já jsem třeba vyrůstala v prostředí, kdy ta výčitka jsem tam jakoby padla, takže to je nějaký můj vzorec, který si odnáším a musím se ho opravdu jako vědomě učit, aby jsem ho nepřenášela dál. Takže to je moje velká škola života a já vám moc teda gratuluju, že se vám to povedlo. A myslím, že jsem tam jakoby zaslechla i takovou tu, jako jak jsi říkala, já jsem teda mluvila o empatii, o zvídavosti a ty si vlastně hledala i ty nový řešení, že jo? A říkala jsi si jako že jste zkoušeli, takže vy jste vlastně jakoby inovovali, to je ta další dovednost, pak jste nějakým způsobem hledali ten svůj kompas, tu svoji cestu, jako jestli bude vyhovovat tohle, nebo bude vyhovovat tohle, ale základem bych řekla, že asi byla otevřenost, že jste byli otevření tomu, prostě najít to řešení. Ano, byla tam i ta vybrat tu cestu, byla tam i ta navigace, aby jsme se nějakým způsobem jakoby spolu zžili, jo. Myslím tu cestu jakoby ta rodina, jo, takže pro nás to bylo jako hodně emotivní a musím i říct, že si teďkon vzpomínám, že jsme třeba tu hodinu pravdy měli třeba i 2x, 3x do týdne. Bylo to vlastně o tom, když měl někdo nějakou jakoby potřebu něco sdělit, že se třeba cítil i třeba děti mezi sebou, že se pohádali a mohlo to být o pastelky, o cokoliv. Jo. A oni se nechtěli dohadovat, tak byli naučení pak, že se otočili a vlastně si to rádi sdělili přes tuhletu hodinu pravdy, protože věděli, že už to nikdy jakoby nebudou muset otevřít a oni si to takhle vypovídají a vlastně potom se k sobě chovali strašně hezky a musím říct, že i jako sourozenci k sobě mají úplně úžasný vztah, teda jakoby, takže jakoby jsem prostě za to ráda a že funguje to. Paráda. Mně ještě k tomu napadá jedna věc, my jsme se o tom bavili, jsme natáčeli ten podcast, tak já mám taky jakoby zkušenost s tím, že jak hledáme ty cesty. Tak já jsem teď organizovala nějakou pracovní akci, kde nás bylo několik účastníků a ta akce se koná každoročně a byl tam jeden účastník, s kterým jsme loni energeticky úplně jako nepluli a letos jsem se zase posunula o kus dál a řekla jsem si, tak to ne. Já si dám letos výzvu, že je to o mně a já jsem se vědomě rozhodla, že udělám nějaký aktivní krok pro to, že tu cestu opravdu budu hledat a budu ji chtít najít. Takže mně se to během toho týdne, možná už 2., 3. den povedlo, že s tím dotyčným byla jsem více empatická, byla jsem otevřenější, byla jsem výrazně naslouchající a opravdu jsem upozorňovala sama sebe. A vlastně neměla jsem tam toho svého soudce, který furt tam jako blikal a takový jako Ježišmarja, co to říká tady ta dotyčná osoba. Ale a vlastně tady ta energie, která už ze mě nevyzařovala té kritiky, byť jsem to neřekla nahlas, ale už jenom, když o tom kriticky přemýšlíte o tom druhém, tak ten druhý to prostě cítí. Tak to úplně energeticky změnilo a my jsme si nesmírně ten týden užili, i jako my dva konkrétně, takže musím říct, že jsem jako měla nesmírnou radost z toho, že ne vždycky mi ty techniky fungují. Teď mě taky oslovil nějaký
můj vlastně známý, který má zájem o coaching, že jsem ho nějakým způsobem zaujala, nebo podcasty a tak. A on je zná mě roky. A taky jsem mu teď říkala, víš, ale není to všechno jako růžový. Ale ty kroky, který na sobě cítím, je tam výrazně větší lehkost. Vidím, že už nemám třeba tolik problematických vztahů. Vidím, že lecos umím řešit s větší kreativitou, že se mě třeba některé věci nedotýkají. A tohle je prostě to gro. Už nejsem v té oběti. Obě jsme vlastně prožili rozvod a to znamená pro naše děti i změnu prostředí. A to byla další věc. Jsi si říkala, že si vlastně, že jste se jako učili vybudovat to prostředí. A vlastně ty i já jsme zažívali, že ty děti to prostředí střídaly. Takže se nám vždycky z toho prostředí vrátily, ale úplně jiný Adélky a úplně jiný Vítkové. Je to tak? Přesně tak. Teď si i uhodila hřebíček na hlavičku, protože já měla střídavou a péči a rozhodně teda s tím nesouzním, ale naučili jsme se s tím pracovat a musím říct, že i klientky, které mám v coachingu, vlastně mám díky tadyhle té mé zkušenosti, že viděli, jako jaký ten vztah s těma dětma mám a jak se to prostě dá zvládnout, i když vlastně ty děti přijdou od těch protějšků a jsou vlastně, protože pro ně to je těžký, jo, a jsou vlastně úplně jak vyměněný. Takže ještě bych tady jenom malinko možná řekla, že je úplně úžasný s tím vědmou nebo s tím mudrcem, že se vlastně snažíme, nebo oni se snaží to vlastně otočit do těch 3 darů třeba, nebo do nějakého daru, nebo do nějaké příležitosti, že se vždycky z té situace, která se nám třeba nezdá úplně komfortní, tak oni vlastně to přetočej nebo se snaží. To je vlastně ten princip, jo, jakoby najít v tom, tak teď mi třeba ujel autobus, no a tak co v tom vidím, tak se můžu projít, můžu potkat nějakou kamarádku, nebo prostě budu mít pohyb, anebo na druhou stranu autobus zůstal v zácpě a já bych nestihla tohle nebo tamto. Takže snažit se prostě to třeba otočit, pokud to jde, do nějaké příležitosti, do nějakého uvědomění, do nějakého jakoby v uvozovkách darů, co si z toho vzít, a aby jsme z toho nebyli frustrovaní, protože když mi ujede autobus, tak s tím se nic neudělá. A neuděláme. A nemá smysl se s tím trápit a říkat, ježiš, ujel mi autobus, kdybych šla dřív a to jsem čudla, že jsem nešla dřív, nevím, z nákupu, z práce, tak už prostě ta situace je a tak to se z toho jakoby nemít z toho to trauma nebo nemít z toho špatnou náladu, protože to všechno přenášíme vlastně, aby jsme se dostali k těm stavům, k tomu Valentínovi, vlastně na ty naše lidi, který máme rádi, s kterými žijeme, s kterými bydlíme a zbytečně vlastně to na ně takhle přenášíme. Takže asi tak. To si krásně shrnula. Oni vlastně, když s těma negativníma emocema se naučíme pracovat a bude tam víc těch pozitivních, tak pak jsme jakoby kreativnější, pak máme víc nápadů a vlastně čím dál tím více udržujeme v té pozitivní energii a už nám ty nápady přicházejí sami. Ty jsi tady řekla, že vlastně jsou situace, které neovlivníme, vys ujetí autobusu, a že ne vždy se dá třeba ta situace jako obrátit v dar, ale čím víc to praktikujete, tak věřím tomu, že teď budu asi hodně troufala, že se každá situace dá obrátit v dar, ale to říkám jenom proto, že mě Šizár Šamin v kurzu nakopnul informací, která fakt je teda jako, šel tam na dřeň, jo. A řekl tam třeba případ, když měl konkrétní opravdu situaci, že jedné rodině zemřel syn při autonehodě. A to je nesmírná jako bolest. Jak tady v tom najít dar? A jeho klienti nakonec dokázali najít dar v tom, že vlastně přes tu bolest se seznámili s dalšími podobně takto špatně zkušenými jakoby lidmi a tu energii bolavou, tu bolest zpracovávali jako v pozitivní energii, že se vzájemně podpořili, pomáhali a vlastně založili nadaci, založili nějaký další podpůrné společnosti. Takže i v takhle traumatizujícím zážitku se dokázal jakoby najít dar. Takže věřme, že to dokážeme, že když budeme praktikovat nebo posilovat naší vědmu, našeho mudrce, ať už technikami, že se soustředíme na své prsty, které můžeme schovat kamkoliv, nebo se budeme soustředit na prsty u nohou. To zkuste a řekněte mi, jestli se u toho fakt nasmáli, protože já vždycky. Tak věřím tomu, že se nám bude dařit posouvat se k našemu nějakému lepšímu já a k tomu vidět víc toho bílého, růžového, šedivého a nejenom toho černého.
Krásný, krásně to shrnula. Já bych tady k tomu akorát dořekla takový to moje motto, naše mysl je cíl k úspěchu. A pokud budou mít posluchači jakoukoliv otázku, ať už na techniku, ať už prostě na mezilidský vztahy, tak ať se nebojí, napíšou nám do soukromé zprávy nebo nějaký téma, který by chtěli, aby jsme tady otevřeli, aby jsme si o něm popovídali, jaký na to máme třeba názor, jak bychom to třeba řešili, tak určitě budeme rádi a ještě jednou děkujeme za to, že nás sledujete, protože ještě furt jsme v začátcích a baví nás to teda díky tomu, jaký máte ty dotazy. A jsme z masa a kostí, takže určitě děláme chyby, děláme přeblepty, přešplechty, kolikrát prostě než vymyslíme, jak technicky to všechno jakoby zorganizovat, tak to není tak jednoduchý, ale prostě my vám moc děkujeme a stojí nám to za to, viď, Markéta? Rozhodně, děkujeme vám za toleranci a neváhejte si říct o jakoukoliv podporu, protože my ji s Ditou máme, myslím, obě dvě. Já jsem vlastně v době porozvodové si také našla svoji průvodkyni a musím říct, že ji mám dodnes. Je mezi námi nesmírně důvěrný vztah a díky ní, já, když mi je někdy ouvej, tak díky ní vím, jak velký proces jsem prošla a jak hodně jsem se posunula. Takže i k tomu může být vlastně váš průvodce, váš coach, který oslaví s váma vaše úspěchy třeba ve chvíli, kdy vy je zrovna nevidíte. A to je pecka. To je super, přesně tak. Že si oslovíme to, co vlastně v nás dřímá a být hlavně hodný na sebe, být empatičtí k sobě a mít se rádi a pak to všechno už půjde. A jestli budete chtít, tak najděte fotku z vašeho dětství a pojďte nám ji třeba nasdílet, pojďte nám ji poslat. Jaký krásný, kouzelný bytosti jste byli. Určitě napište, co to ve vás vyvolává za emoce, jaké vzpomínky, i to ve vás vyvolá něco určitě krásného a pozitivní emoce. Krásný. Vám děkujeme za pozornost. O čem bude příští díl, Dito? Já bych to nechala na Koňovi. Ten má větší hlavu. Bude to překvapení. Jasně, kůň má větší hlavu, necháme to Koňovi. Takže se mějte krásně a užijte si krásně svatýho Valentína třeba i s náma. Mějte se a příští středu na viděnou. Krásný. Mějte se krásně a hezký večer. Hezký večer.